Strana 49, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle obrázku řešte úkoly. Stěny zapište velkými tiskacími písmeny. Toto cvičení vypadá podobně jako to předcházející cvičení 1, tak to uděláme tak, že se o něj pokusíte nejdříve sami. Přerušte si video, za chvíli si video znovu puste a jednotlivé úkoly budeme řešit společně a ukážeme si řešení. Tak přerušte video. Máme vyřešeno, tak se pustíme společně do kontroly. Úloha A. Které dvě stěny kvádru mají největší obsah? Největší obsah to jsou ty, které na první pohled mají největší plochu a to je ta spodní a ta vrchní. Takže ta spodní KLMN a vrchní OPQR. Řešení? Ano. KLMN a OPQR. Výborně. Jedeme dál. Které dvě stěny kvádru mají nejmenší obsah? Na první pohled tahle přední a tahle zadní, takže KLPO. No a MNRQ třeba v tomto pořadí, uvidíme. Takže KLPO, MNRQ, dobře. Podíváme se na C. Zapište dvojice protějších stěn. Tak, my už jsme si vlastně dvě řekli. Jedna dvojice byla ta s tím největším obsahem, potom dvojice s nejmenším obsahem a tady ještě ty boční. Tak, my to máte napsané na papíře, takže ty dvojice KLPO, to je ta přední, je protější s MN, RQ, spodní KLMN, s tou vrchní OPQR a teďka ty boční MLPQ a KNRO. No, jsou to takové zkratky. Tak a dečka, pro které dvě stěny je hrana NR společná? Takže hrana NR společná. Nejdřív si ji musím najít. NR, Ju, to je tahle ta vzadu. Takže společná je pro tuhle stěnu a ještě tuhle stěnu. Tak KNRO MNRQ. Tak ještě si to necháme potvrdit. MNRQ, tak oni to dali obráceně KNRO. Výborně. Takže jsme si ještě víc procvičili naše znalosti o protějších a sousedních stranách krychle a kvádru.